jako já se tam ještě nemůžu stát. Protože tady tam nevadí moje kabelka. Já jsem běžel a tak jsem nějak jsem spadl. Jako no, my už můžeme jet, budete si to řídit sami? Ne, ty to řídíš. Já to řídím. No, ty no, to řídíš. Ne, takže spoustu kapel. Ty jsi moderátor, ty to řídíš. Přesně tak. Znáš to jsem viděl. Co? Znáš ne, jako to není ta otázka. Ne, nechci to, už jdem. Už jdem? Dobře. Vlastně, jak byste se dostali kam prosím rádi? Třeba. Že co? Jak byste se dostali? Ještě jednou, pojď. Jak jste se dostali k Ambroziádě? No, ale to bylo tak, že já jsem původně hledal nějaký jakože tábor, kde by se prostě, kde bych měl možnost projevit nějaký své talentové emoce a takhle. To je tak nějak všechno. Jinak vůbec nevím, co bych tomu řekl, jo. Prostě byla to opravdu skoda náhod, no. Já jsem dostal doporučení od Tomáše Lukavce, který vlastně pomáhá starším lidem v podnikání a nabídl mi, zda bych nechtěl to tady zkusit. A na základě toho on tady vedl mediální tvorbu, tak já jsem tady vedl mediální tvorbu a teďka nově je herecký ateliér. Takže na základě doporučení kamaráda, který už tady byl lektor a byl s ním neuvěřitelně spokojen. Takže ty se znáš s Tomášem Lukavcem osobně? Takže ty se znáš s Tomášem Lukavcem osobně? A co on ti vlastně, jak on ti popsal Ambroziádu? Popsali, to musíš zažít, vyprávění nestačí. A zažil jsem a je to jedním slovem rodina. Je to neuvěřitelný okruh lidí, který drží při sobě a klobouk dolů, jak během léta se vymění neuvěřitelný počet turnusů a kolik lidí, včetně odděláků, lektorů a praktikantů. Je to skvělá organizace a dovolím si říct, že si myslím, že nemá konkurenci u nás. No to je docela pravda, no. A vlastně jak byste popsali jednou větou Ambroziádu pro lidi, kteří ji neznají? Já myslím, že jich znají všichni, ale jako... Jednou větou? Jednou větou. Klidně dvou mám. Jednou to stačí úplně. Schopnost rozvíjet svůj talent. Já bych řekl, jsem doma. A jsem mezi lidmi, kteří mi rozumí a já jim a jsem doma. Taková druhá rodina, jelikož nejsem pražský a mám rodinu za Mladou Boleslaví, tak je tohle moc příjemná v uvozovkách náhrada. A kolik let už jezdíte na Ambroziádu? Tyjo, to já... Já nevím. Já jsem původně jako si říkal, že hej, tak to vyzkoušel, ale prostě pak mě to chytlo, takže zkusil bych si i tipnout, že jsem na Ambroziádu jezdím třeba za, no nevím, dejme tomu. Jenom tam probíhá koncert v Moulise. Je to pěkný. No a to já tě nevím, já podle mě jezdím tak nějaký, no dejme tomu 3-4 roky, dejme tomu víc ne, takže tak. Já jsem byl minulý rok na podzim poprvé, ale během léta jsem teďka vystřídal jak hradecký, olomoucký, tak i chorvatský turnus. Nemůžu říct, že je to dlouho, je to teda rok od minulý Ambroziády na podzim, ale už po kolikátý během léta jsem prostě takže to bylo fajn. A teď už vlastně k vám, ne od Ambroziády, se nechci úplně zdalovat, ale jako teďka už k vám, vlastně popište se, vlastně proč jsi vás učili, tak si nějak popište, popiš se. Nějak jako popsat moji osobnost, nebo popsat co umím? To, co jsi vlastně v tom, co jsi veřejným. Jako veřejně to úplně nevím, ono to bylo tak, že... Tyjo. Já vůbec nevím, jak bych se popsal, ono to je tak, že... Kdybych měl opravdu, jako já, dejme tomu, absolutně nesnáším egoismus a takhle, ale jako kdybych opravdu měl popsat sám sebe, tak jsem takovej komediant, zároveň maniak a zároveň fakt super pianista. Ale jako jak říkám, prostě fakt nesnáším egoismus, takže rozumíš, že jo. Je to takový strašně sporný v tomhle tom, pojďme, že já opravdu nemám rád sám sobě různě jako nadzvyšovat to ego, ale prostě... Nevím, já jsem prostě magor utopián a dokážu udělat fakt úplně cokoliv, takže myslím, že
No, pianista. Prostě magor pianista a to je všechno. Když jsi tak... Já jsem blíženec a do toho herec, takže je to taková vražená kombinace několika tváří. Ale myslím si, že rád přináším lidem trošku srandy. Lidi se neumí moc smát a když už jsou nešťastní, tak to dáme velmi najevo a myslím si, že každý to dokážeme potlačit a přeci jenom zkazit si den tím, že dostaneš v restauraci nepříjemný učišníka, to není správná volba. Snažím se rozdávat radost a snažím se být sám sebou a jest názory. A vy máte vlastně v podstatě dvě rozdílné témata, hudba, herecký, ale to jako jedno, umělecký. To spíš to jedno, já bych to typoval právě tím heslem, co tady řekl Štěpán, že bejt sám sebou. A to je vlastně úplně to nejdůležitější, poněvadž já jsem sám sebou u toho piano, že jo, a on i v tom herecký. O tom Ambrosiáda je naučit ty účastníky být sami sebou. Aby se nebáli, aby to byla jedna ta rodina, na kterým se podle mě Ambrosiáda zakládá. A o tom to je. Jo? Sám sebou. Na té Ambrosiádě nemáš potřebu být hrát si na někoho jiného. No v tom herectví docela jo. to propůjčují svoje tělo a to je něco jiného. Ale co se týče toho lidského, tak tam je ten základ. Ambrosiáda ti otevře srdce. A teď je na tobě, jestli to přijmeš nebo ne. Já jsem se tím chtěl dostat k otázce vlastně. Co byste chtěli dokázat a ještě dál v životě, ty v hudbě, ty v herectví? To, co bych se snažil dokázat dál, ono to je tak, že já absolutně nevím, já bych strašně co bych chtěl do budoucna, tak prostě složit hit. Fakt jako totální hit, který by znali všichni na světě, ale tady z té doby jakože bude to trochu těžší, protože tady v té době jako dá se říct takový 20% veškerých lidí na tomhle světě zná vůbec třeba rock and roll, že jo? Čím já se pomalu budu snažit živit, že jo? Ale ono to je tak, že... Já nevím, jakože nechci být slavný, poněvadž většinou slavní lidi dopadají fakt špatně, ale chci být známý, to rozhodně. Ale ne jakože z mý psychický stránky, ale jenom aby byla znát ta moje hudba, aby prostě každý věděl, kdo ji složil, a to je všechno. Jinak nic víc, vůbec. Víš co, já jsem teď opravdu šťastný. A jsem šťastný po všech stránkách. A asi bych si přál, aby mi to vydrželo co nejdéle. Člověk se prochází nějakým určitým obdobím a jsem rád, že jsem teď tak šťastný. Jak se vám tohle, že poslední otázka, no, jedna z těch posledních, doufám, že poslední, pokud vy to zase nedozvědnete, a no co ty víš? Jak se vám tady na Favu, Fav, líbí? Hele, no tak, je to dobrý, máme tady spoustu známých lidí, je tady Luboš Mraz, Nikola Čechová, potom tady pan Karel Kovy tady byl, je tady i Jakub Mouly, úplně všichni, a je mi opravdu, já nevím, je mi čestí, že tady jsem. Co? Jo, vlastně Janek ještě tady je, no, to je frajírek, že jo. No. Honest guide. No a já nevím, mě je hlavně čestí, že tady vůbec můžu být. Tak nějak. Je to hezky, jak právě říkal kolega, je to historicky první festival ambroziálních filmů a jak říká, je to čest. Je opravdu hezký, že jsme součástí toho, že to je poprvé, protože přece jenom poprvé to je prostě jenom jednou. Žádný festival nikdy nebude už takový jako ten první. Ale zároveň, jak bych řekl, jak jsem to komentoval, co je pro mě Ambrosiáda, řekl bych, že na festivalu ambroziálních filmů jsem doma. Tak. Zase jste to rozvinuli, takže úplně poslední otázka, pojedete i příští rok? Já na tu svoji rozhodně pojedu, poněvadž i když mě spoustu věcí zklamalo, tak prostě jsem schopný dokázat, co jsem, a to jenom prostě díky té Ambrosiádě, a to je všechno. Nevím, jestli tohle má být nějaká reklama na Ambrosiádu, ale já to beru takhle jako z vlastní vůle, že prostě úplně cokoliv, co se mi stane, tak to patří Ambrosiádě. A vždycky bude. Jednou si bych řekl, když budu mít čas, vždycky budu rád na Ambrosiádě. Už je konec? Už je konec. Tak to si jdu dát doutník. A to je taková ta behind the scenes.
Tak, no, dobrý. Tak děkuju. To jsme natáhli.